Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný středeční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Než se dostanu k přehledu dnešních zpráv a k dnešním zprávám jako takovým, tak mám pro vás na úvod jednu zprávu, která je velice zajímavá. Je velice zajímavá tím, že vyšla ve dvou velkých mainstreamových německých deníkích a je to zpráva, která by se v českém mainstreamu rozhodně a v žádném případě, troufám si říci, z čistě politických důvodů rozhodně neobjevila. Ta zpráva se týká osoby Alexeje Navalného. Na úvod pouze zdůrazním, a to velmi silně, že veškeré skutečnosti, které v této zprávě zazní, tak jsou uvedeny v oficiálním německém mainstreamu, tedy Focus Online, a ze kterého jsme čerpali. Takže nyní k té zprávě. Rasista, homofob, pravičák či extremista? Temné zátiší kritika Kremlu Alexeje Navalného. Sousloví kritik Kremlu se stalo zejména po smrti Alexeje Navalného téměř nejrozšířenějším zařazením tohoto člověka v rámci politické orientace. Mainstreamový deník Focus se zamýšlí nad politickou a morální orientací člověka, který měl i temné stránky, o kterých se nehovoří. To však není vše. Alexej Navalny se v uvozovkách udělal dlouholetou kritikou korupce. Německý mainstreamový deník Focus upozorňuje, že se mnoho negativního okolo osoby Alexeje Navalného vytrácí v důsledku používání hinduistického úsloví nepřítel mého nepřítele je můj přítel. Za jehož autora v mírně pozměněném znění je považován i Winston Churchill. No a jaká byla politická angažovanost Alexeje Navalného? Navalného první politické angažmá se odehrálo v letech 1999 až 2007. Byl členem liberální strany Jabloko a zároveň se proslavil jako bloger proti korupci. Zakladatel strany Grigory Javlinský však tvrdí, že k vyloučení Navalného vedly nacionalistické a rasistické výroky. Sám Navalný svůj tehdejší postoj lépe zdokumentoval ve svém blogu. Aktivisty za občanská práva nazývá, cituji, kvaziliberálními sráči a homosexuály, opět cituji, buzeranty, kteří by měli být zavřeni. Konec citátu. Když Rusko v roce 2008 napadlo Gruzii, vyslovil se pro deportaci všech Gruzínců z Ruska a napsal, že ústředí hlodavců Tbilisi by mělo být zničeno střelami s plochou dráhou letu. Navalný kandidoval na starostu Moskvy, v kampani používal nepravdivé údaje, jak uvádí dále mainstreamové německé deníky. Navalný například uváděl, že polovina moskevské kriminality pochází od imigrantů z Kavkazu. Politoložka Gwendolyn Saseová v srpnovém rozhovoru pro deník Tagesschau uvedla, že Navalný se nyní záměrně vyhýbá politickému postoji. Není však možné zjistit, zda opustil své dřívější pozice, nebo se již veřejně nevyjadřuje. Rakouský profesor a odborník na Rusko Gerhard Mangot nazval Navalného radikálním ruským nacionalistou. Navalný byl zbaven statusu vězeň svědomí. V tomto
V únoru Mezinárodní organizace na ochranu lidských práv Amnesty International přijala interní rozhodnutí přestat používat výraz vězeň svědomí pro Navalného kvůli obavám z diskriminačních prohlášení, která učinil v letech 2007 a 2008 a která mohla být obhajobou nenávisti. Své rozhodnutí ale následně přehodnotila. Zdá se však, že Navalný není ani zdaleka demokratem, ale spíše primitivním rasistickým šovinistou. Obhajuje násilí proti ruským muslimským obyvatelům z Kavkazu a bývalých sovětských republik ve Střední Asii. Impulzem pro rozhodnutí Amnesty International byla série videí na YouTube, která Navalny produkoval v roce 2000. V té době vybudoval Národní osvobozenecké hnutí s názvem Národ, které oficiálně založil v roce 2007 spolu s nacionálním bolševikem Zacharem Prilepinem. Videa mají nezaměnitelné znaky pravicově extremistické propagandy. No a Navalný je dále popisován jako certifikovaný nacionalista. V jednom z videí s názvem Národ pro legalizaci střelných zbraní je Navalný prostřednictvím textu popsán jako certifikovaný nacionalista. Během tohoto monologu Navalný používá slovo rusky k označení Rusů, což znamená pouze etnické Rusy. Existuje však také slovo rosisky, které označuje všechny občany Ruské federace bez ohledu na jejich etnickou příslušnost. Navalný dává najevo, že tyto skupiny obyvatelstva nemají v zemi místo. Navalný bez ostychu obhajuje videa a svou účast na ruském pochodu, každoroční krajně pravicové akci, kterou léta pomáhal organizovat. V jednom z videí publikovaných Národ Navalny vystupuje jako zubař a přirovnává extrakci zkažených zubů k deportaci ilegálních imigrantů. Vesele vysvětluje, cituji, nemusíš nikoho mlátit, každý, kdo nás ruší, musí být pečlivě deportován. No a video končí prosbou, mysli na budoucnost a staň se nacionalistou. Odmítá smazat klipy z YouTube nebo se distancovat od jejich obsahu. Autor článku Guardian z roku 2017 popisuje následující rozhovor s Navalným na toto téma. Cituji. Ptám se ho, jestli dnes těch videí lituje, ale nic nebere zpět. To, že může oslovit liberály a nacionalisty, považuje za silnou stránku, ale srovnávat imigranty se šváby, to byla umělecká svoboda, řekl Navalný. Takže na těchto videích nebo z této doby není nic, co by vás mrzelo? Ne, říká znovu Navalný pevným hlasem. Navalného protikorupční nadaci financují významné osobnosti velkého biznisu, včetně Romana Borisoviče z pojišťovny Rosgostrach, Boris Simin, syn telekomunikačního oligarchy Dmitrije Simina, Alexander Lebeděv, bývalý šéf sovětské rozvědky a později miliardář, mediální magnát, a Vladimír Ašurkov z představenstva bankovního konglomerátu Alfa Group. Většinovým vlastníkem předního pro Navalného tisku Echo Moskvy je společnost Gazprom Media, která je přidružena k ruské energetické společnosti Gazprom. Německý politolog Andreas Umland, který sehrál klíčovou roli při ospravedlňování ukrajinské krajní pravice a její role v převratu v Kyjevě v roce 2014, ale říká, že kolem Navalného by neměl být takový povyk. Citát, v současnosti je užitečná při oslabování Putinovy vlády, ale pokud se ukáže, že její užitečnost je krátkodobá, lze se bez ní obejít, nechal se slyšet Umland. Francouzský prezident Emmanuel Macron v pátek přijal v Paříži ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského k podpisu vojenské dohody. Macron mu nabídl pomoc ve výši stovek milionů eur. Francouzský prezident zdůraznil svůj hněv
a rozhořčení nad Navalného smrtí. Jedním z prvků současné propagandistické kampaně je oslavování zesnulých. Redakční tým Washington Post prohlásil Alexeje Navalného za šampiona demokracie. Navalný však v žádném případě nebyl představitelem demokratické frakce v ruském politickém systému. Do politiky vstoupil z krajní pravice a v roce 2000 vstoupil do ekonomicky liberální strany Jabloko a její Unie pravých sil. Pokud byl Navalný zavražděn, existuje mnoho možných podezřelých, včetně institucí ruského státu, které mohly jednat s Putinovým vědomím nebo bez něj. Otázkou ale zůstává, proč by měl Putin v tuto chvíli zakročit proti Navalnému? Ve svém posledním rozhovoru s bývalým moderátorem Fox News Tuckerem Carlsonem primárně obhajoval řešení ukrajinské války prostřednictvím vyjednávání. Navalného smrt Vladimíra Putina v podstatě může, jak v očích Západu, tak i v očích obyvatel Ruské federace spíše poškodit, neboť se zdá být jasné, že jediným účelem propagandistické kampaně kolem Navalného smrti je ospravedlnit další eskalace konfliktu mezi Ruskem a Ukrajinou. Důležitější je, jak Navalného smrt využijí mocnosti USA a NATO, zejména Bidenova administrativa k zesílení kampaně za eskalaci války proti Rusku. Okamžitým požadavkem Bidenovy administrativy, demokratů a části republikánské strany je, aby kongres schválil návrh zákona o přidělení desítek miliard dolarů na vojenskou pomoc Ukrajině. Sám ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský využil Navalného smrti jako příležitost k volání po větší vojenské podpoře. Takže vážení a milí posluchači, jak sami můžete posoudit, tak německá mainstreamová média čas od času sem tam přinesou i, řekněme, pravdivé nebo blížící se pravdě informace na rozdíl od těch tuzemských mainstreamových médií, která by jakoukoliv kritiku na Navalného anebo kohokoliv jiného absolutně v žádném případě nepřinesla. Tak a my se pustíme do přehledu dnešních dalších zpráv. Za znásilnění dítěte dostal mírnou podmínku. Státní zástupce znásilnil 8letého syna, nyní je na svobodě. Podíváme se taky na kauzu AFD a Korektiv, protože ta nadále pokračuje a vyostřuje se. Korektiv v čele spolupráci s tajnými službami a kancléřem. Německá vláda přiznala schůzku kancléře Olafa Scholze se zaměstnanci Korektivu. Nyní jsou nepravdy Korektivu u soudu. Okresní soud v německém Hamburku se musí zabývat podvodem Korektivu. No a hoaxy, rozpory a pohádky. Každý den nové německé pohádky od Korektivu. Odpor vůči zelené dohodě Green Dealu vzrůstá. Ursula von der Leyen a Green Deal jsou pod palbou kritiky. Půlnoční království Nancy Faeserové. Německá ministryně Nancy Faeserová chce v Německu kriminalizovat výsměch státu. Je Německo zatahováno stále více do války? Německý kancléř Scholz a prezident Ukrajiny Zelenský podepsali společnou takzvanou bezpečnostní dohodu. Sociální dávky pro cizince, nikoliv pro Němce. V Německu výdaje na sociální dávky stále neúměrně rostou. Ideologická proválečná německá politika. V rámci zelené ideologie má Německo vypnout jaderné elektrárny a nakoupit pro válku jaderné zbraně. Zbytečná politika proti vlastním lidem. Tak to by se dali definovat. Německé platební karty pro uprchlíky. Ty testují nyní spolkovou vládu. Trh s elektromobily se v Německu propadá. V důsledku deindustrializace a hospodářské krize trh s klimaekologickými elektromobily strmě klesá. Abcházský prezident varuje, přítomnost NATO v Černém moři eskaluje
napětí. Pak tu mám ještě jednu takovou dodatkovou zprávu, ale k té se pravděpodobně bohužel nedostaneme. Nevadí. Jdeme nyní na zprávu číslo 1. Za znásilnění dítěte dostal mírnou podmínku. Státní zástupce znásilnil 8letého syna, no a nyní je na svobodě. Mírné tresty za sexuální zneužívání dětí nevzbuzují rozruch pouze v České republice. V sousedním Německu se média zaměřila na případ bývalého státního zástupce Filipa M., kterému je 53 let, který v roce 2019 znásilnil svého vlastního, tehdy 8letého syna. Nyní soud pedofilovi uložil 18-měsíční podmíněný trest a pustil ho na svobodu. Odsouzený Filip M. nestrávil ve vězení ani jeden jediný den. A odůvodnění soudu uložení mírného trestu je naprosto šokující. Koncem ledna tohoto roku začal v německém Lübecku proces s bývalým státním zástupcem Filipem M., který je v předčasném důchodu. V březnu 2019 těžce pohlavně zneužil svého tehdy 8letého syna. Pedofil, jak pachatele tohoto případu označuje i německý deník Bild, se policii sám přihlásil s tvrzením, že o spáchání tohoto činu nevěděl. Podle jeho výpovědi měl být v inkriminovanou dobu náměsíční a ke znásilnění malého chlapce mělo dojít ve spánku. Filip M. měl na internetu vyhledávat informace týkající se vzácně se vyskytující poruchy, která se nazývá sexomnie. Jedná se o nepozorovaný sex během spánku. Přitom jako právník a státní zástupce si je Filip M. velmi dobře vědom skutečnosti, že kdo není přičinu při smyslech, nemůže být potrestán. V březnu 2019 spal tehdy 8letý chlapec v manželské posteli se svým otcem Filipem M. Chlapec se probudil v momentě, kdy mu otec sahal na penis. Přestože chlapec začal křičet, kopal kolem sebe a bránil se, otec, cituji, chytil chlapce za spodní díl pyžama, dotýkal se jeho intimních partií a také chlapcova šitního otvoru, jak zněla obžaloba. Odsouzený Filip M. si sedl dítěti na nohy a orálně ho zneužíval. Po znásilnění chlapce jeho otec ložnici opustil. Manželka v době znásilnění chlapce nebyla s manželem v ložnici, ležela s miminkem v jiné místnosti. Manželka měla synovi tvrdit, že tatínka očaroval Harry Potter. Manželka dlouholetého státního zástupce Filipa M. ráno na základě obvinění malého chlapce svého manžela konfrontovala a požadovala vysvětlení. Zprvu si její manžel na nic údajně nepamatoval. Poté ale Filip M. manželce navrhl, aby synovi vysvětlila, že tatínka očaroval Harry Potter. Tato odmítla, od manžela odešla a požádala o rozvod. Ovšem pozor, kolegové ze státního zastupitelství tomuto pedofilovi uvěřili. I přesto, že vyšetřujícím státním zástupcům bylo jasné, že došlo ke spáchání trestného činu, kolegové Filipa M. ze státního zastupitelství v Kýlu, kteří případ převzali, tvrzení pedofila o náměsíčnosti uvěřili. Celkem třikrát zastavili řízení vedené proti němu. Matka dítěte nechala přezkoumat, zda bylo odložení případu správné. Advokáti bývalé manželky Filipa M. se opakovaně proti zastavení řízení odvolávali. Nakonec podali žalobu na výkon rozhodnutí u Vyššího zemského soudu ve Šlešvicku, kde byli úspěšní. Předsedkyně soudu Helga von Lukovicová uvedla, že pro trojí zrušení tohoto řízení nebyl žádný důvod. Státní zastupitelství podalo po úspěšném exekučním řízení u Vyššího zemského soudu konečně obžalobu. Během procesu vypovídala jako svědkyně i soudkyně a bývalá přítelkyně obžalovaného Filipa M., která s ním před 20 lety měla jako se studentem poměr. Svému bývalému příteli, dnes odsouzenému pedofilovi, chtěla podle svých slov pomoci, protože, cituji, mým hnacím motorem je jeho dítě. Chci chlapci poskytnout vysvětlení otcova chování.
Svědkyně u soudu popisovala nejen sexuální chování Filipa M., ale i popsala, jak se jí sex s obžalovaným líbil. Opět citát: "Několikrát se mi stalo, že jsem se uprostřed noci probudila, protože mě hladil, pak jsme se milovali a on uprostřed toho náhle přestal. Pak se otočil na svou stranu postele a tvrdě spal. Zatřásla jsem s ním, ale nepodařilo se mi ho probudit. Druhý den ráno už o ničem nevěděl. Nebylo to špatné, ale ani šťastné. Moc se toho nelišilo od našeho druhého sexu, který byl tak velmi jednorozměrný, při zpětném pohledu poměrně nudný." No a nyní pozor. Pedofil se potřeboval odreagovat, do vězení proto nemusí. 14. února 2024 padl neuvěřitelný rozsudek s ještě neuvěřitelnějším odůvodněním. Ačkoliv byl obžalovaný soudem uznán vinným ze znásilnění a těžkého pohlavního zneužití dítěte, soudci tento trestný čin klasifikovali jako méně závažný případ. Trest soud uložil na 18 měsíců podmíněně. Ve vězení tedy pachatel nestrávil a ani nestráví ani jeden jediný den. Soud mírný trest odůvodnil tím, že se čin stal před dlouhou dobou. Jednalo se o spontánní čin v obtížné životní situaci a Filip M. v důsledku toho přišel o všechno, včetně důchodu. No a předsedkyně soudu Helga von Lukovicová doslova prohlásila, cituji: "Předpokládáme, že trestný čin je třeba chápat jako dysfunkční strategii zvládání, protože byl pod značným stresem v práci i v soukromém životě. V této situaci potřeboval východisko. Násilné zneužití mu na chvíli vrátilo pocit moci." Vážení a milí posluchači, já jsem tuto zprávu zařadil schválně do dnešního vysílání, protože se začíná objevovat mediálně čím dál tím více případů právě takovýchto prazvláštních soudních rozhodnutí, zejména u pedofilů, kteří se dopustili tedy trestného činu zneužití dítěte, kdy tito pachatelé odcházejí právě s takovýmito, řekněme, pouze symbolickými tresty. Ono to zjevně není žádná náhoda a proto se na tuto situaci samozřejmě dále zaměříme, respektive už jsme se zaměřili, máme ji ve zpracování a naše šetření teda dospívají k naprosto šíleným závěrům, ale o tom si povíme až někdy příště. Nyní se podíváme do Německa a na kauzu, která má za cíl zničit a zlikvidovat, a to doslova a do písmene, tamní politickou opozici. Řeč bude o politické neziskové organizaci Korektiv a o politické straně AFD. Korektiv v čilé spolupráci s tajnými službami a kancléřem. Německá vláda přiznala schůzku kancléře Olafa Scholze se zaměstnanci Korektivu. Pomlouvačná kampaň, kterou Korektiv zahájil především proti AFD, se dále šíří. Před údajnou tajnou schůzkou, která je mediálně přezdívaná také jako Wannsee-Konferenz 2.0, členů stran CDU a AFD, zástupci podniků a právníků v postupimi, prý probíhaly čilé přípravné práce ze strany Úřadu na ochranu ústavy a Korektivu. Nyní vyšlo najevo, že se na přípravě této uměle vyvolané aféry poškozující a diskreditující německou opoziční stranu AFD zřejmě podílel i sám německý kancléř Olaf Scholz.
Německý kancléř Scholz se několik dní před konferencí sešel s jednatelkou Korektivu. Bezprostředně před neveřejnou a soukromou postupimskou přednáškovou konferencí členů stran CDU a AFD, zástupců podniků a právníků se kancléř Olaf Scholz a jednatelka politické neziskové organizace Korektiv Janet Gusko osobně setkali. Jak uvádí zpravodajský portál News.de, setkání Janet Gusko a Olafa Scholze se uskutečnilo pouhých 8 dní před přednáškovým večerem v bývalé vile rodiny Adlonů v Postupimi. Vyplývá to z odpovědi spolkové vlády na písemný dotaz poslance AFD Matiase Moosdorfa ke spontánnímu setkání spolkového kancléře s paní Gusko. Došlo na okraj východoněmecké konference, a to 17. listopadu minulého roku. Rovněž 7. listopadu, 10 dní před spontánním setkáním paní Gusko s kancléřem, se tatáž dáma na pozvání kancléřství setkala s pověřencem spolkové vlády pro východní Německo Carstenem Schneiderem ze sociálních demokratů vládních, aby s ním pronesla diskuzní projev. No a redakce Korektiv má nepochybně úzké vazby na kancléřství. Celkově se zdá, že redakce politické neziskové organizace Korektiv má úzké vazby na kancléřství. Podle informací redakce News dosáhla setkání mezi vládou a Korektivem v rámci neveřejných setkání a diskuzních akcí za poslední 4 roky celkem 11 setkání. Z článku News dále vyplývá, že se uskutečnily nejméně 3 schůzky mezi zaměstnanci Korektivu, zástupci Facebooku a německé vlády, například 2. června 2020. Tématem diskuzí byly například boj proti dezinformacím. Už samotný fakt, že německá vláda využívá služeb soukromých společností a organizací a nechává proudit peníze daňových poplatníků, aby zabránila takzvaným dezinformacím, a to nepochybně za účelem, aby mohla o to více nerušeně šířit vládní propagandu, už jen tento fakt je velmi výbušný. No a všechny strany samozřejmě k obsahu schůzek jak jinak mlčí. Jak je tedy Korektiv zapojen? O čem se na těchto schůzkách a setkáních hovořilo? Německá vláda i redakce Korektiv o tom mlčí s odvoláním na redakční tajemství. Jinými slovy, jsou jednání mezi kancléřem a dalšími členy spolkové vlády a Korektivem skutečně tajnými schůzkami, na které možná ani nebyly rozeslány pozvánky? Jak je tedy Korektiv zapojen? O čem se na těchto schůzkách a setkáních hovořilo? Německá vláda i redakce Korektiv o tom mlčí s odvoláním na redakční tajemství. Jinými slovy, jsou jednání mezi kancléřem a dalšími členy spolkové vlády zjevně právě tajnými schůzkami. No a každý, kdo zadá do vyhledávacího řádku Google aspol nějaký politicky zabarvený výraz, může se přesvědčit, jak dobře je Korektiv propojen se státními orgány a pravděpodobně i s Evropskou unií. Mezi prvními položkami se vždy objeví kategorizující článek z redakce Korektivu, který samozřejmě odráží pohled současné vlády. U Korektivu zůstáváme, protože nyní se celá kauza dostává k soudu. Okresní soud v německém Hamburku se musí zabývat podvodem Korektivu. Zemský soud v Hamburku má jednu z mála občanskoprávních komor trvale činných v oblasti tiskového práva. Proto nyní existuje žádost o vydání předběžného opatření, včetně četných čestných prohlášení ústavního právníka Ulricha Fosge Raua proti práci Korektivu. Korektiv se podílel na dehonestační kampani proti AFD Wannsee 2.0. Pro připomenutí, pár dní před údajnou tajnou schůzkou ve venkovském hotelu nedaleko Postupimi se sešel šéf Korektivu a Olaf Scholz, i když ve skutečnosti to bylo zcela tajné.
Jak Geopolitan informoval v článku, německá vláda přiznala schůzku kancléře Olafa Scholze se zaměstnanci korektivu. Do poslední chvíle se snažila německá spolková vláda popřít schůzku mezi Scholzem a právě šéfkou korektiv. Pravdu museli politici přiznat, až když byli zcela zatlačeni do kouta. Současná německá spolková vláda však stále nechce prozradit, jak tito lidé ze schůzky vytěžili. V každém případě organizace Korektiv, bohatě financovaná z peněz daňových poplatníků a samozřejmě z darů pochybných dárců, před pár týdny vyrukovala s jakousi fantazijní historkou a tvrdila, že ve venkovském hotelu u Postupimi došlo k tajné schůzce, na které se diskutovalo také téma reemigrace, tedy deportace, respektive migrace v Německu. Alespoň to tvrdili na začátku tvůrci příběhu z Korektivu. Korektiv ale bere zpátečku, bohužel marně. V Korektivu si rychle uvědomili, že tuto lež nemohou udržet a od té doby se zoufale snaží ustoupit a nějak se z té záležitosti dostat. Ale to fakt nejde. A nejde to především proto, že neprávem kriminalizovaní se brání všemi legálně dostupnými prostředky. Na rozdíl od autorů Korektivu vědí, co je v ústavním německém státě snad tedy ještě dovoleno a co nikoliv. Žádost o vydání předběžného opatření od ústavního právníka Ulricha Fosgerauera proti dalšímu šíření falešných zpráv vytvořených Korektivem byla nyní předložena zemskému soudu v Hamburku. K této žádosti je připojeno 7 čestných prohlášení dokazujících, že Korektiv vědomně řekl v klíčových ohledech nepravdy. Pozorovatelé předpokládají, že současná žaloba k hamburskému zemskému soudu bude teprve prvním soudním sporem a že další budou následovat. To ovšem nic nemění na tom, že by Korektiv ve svých aktivitách nějak zeslábl. Hoaxy, rozpory a pohádky. Každý den chrlí nové německé pohádky právě Korektiv. Učedníci Korektivu se každým dnem více a více zaplétají do svých vlastních vymyšlených podvodů a fantasmagorických příběhů. Jejich výmluvy jsou čím dál absurdnější. Není dne bez korektivních pohádek. V současnosti neuplyne žádný den, kdyby se neobjevily nové informace o vypravěčích Korektiv a o jejich vymyšleném příběhu o zmiňovaném údajném tajném setkání nedaleko Postupimi, a to loni v listopadu. S každým novým pokusem o vysvětlení se však ti, kteří mají na svědomí Munchausenovy učedníky, dále zapojují a stále více se zaplétají do svých vlastních machinací. Nejnovější fantazie se objevila poté, co zástupkyně šéfredaktorky Korektivu Annette Dovidaj tvrdí, že sbírala informace pomocí nahrávacích schopností chytrých hodinek, což je technicky možné jen ve velmi omezené míře. Ano, kromě funkce určování polohy na základě satelitu, obsahují některé modely skryté mikrofony, které umožňují zaznamenávat veškeré ruchy v okolí chytrých hodinek, a to zejména konverzace. Tyto nahrávky lze uložit přímo právě na chytré hodinky. 17. listopadu 2017 federální německá síťová agentura zakázala v Německu prodej těchto hodinek, neboť se jedná o zakázaná odposlouchávací zařízení, a požádala lidi, kteří si již takové hodinky zakoupili, aby je zničili a aby si ponechali důkaz o zničení. Nechystá se samozvaná výzkumná síť používat nelegální prostředky? Mikrofony chytrých hodinek však nahrávají pouze zvuky v jejím bezprostřední blízkosti. Znamená to, že odposlouchávač by musel být přímo u zdroje hluku. Vzhledem k tomu, že v místnosti nebyl žádný pracovník Korektivu, muselo být toto technické zařízení někde v místnosti schováno. Takové odposlechy však vyžadují soudní rozhodnutí.
korektivisti je zatím nedokázali vyrobit. Šéfredaktorka Korektiv Gusko se skryla poté, co se v polovině listopadu 2023 provalilo její tajné setkání s Scholzem. Nyní má horký brambor z ohně tahat její zástupkyně. Jak vidno, ani té se nedaří. Tak a my nyní z Německa se přesuneme do Bruselu, protože zde sílí odpor vůči zelené dohodě Green Dealu. Ursula von der Leyen a Green Deal jsou pod palbou kritiky. Obyvatelé Evropské unie a politická elita se stále více staví proti zeleným politikám navrhovaným Ursulou von der Leyenovou, předsedkyní Evropské komise, což vyvolává otázky ohledně budoucnosti klimatických iniciativ na kontinentu. Nejvýraznějším projektem von der Leyenové je zelená dohoda, která si klade za cíl přeměnit Evropu do roku 2050 na první klimaticky neutrální kontinent na světě. Nicméně kritici tvrdí, že politika ochrany životního prostředí a klimatu sestávající ze řad regulací a zákazů zasahuje příliš hluboko do provozu průmyslu a ohrožuje ekonomickou konkurenceschopnost. Belgický premiér Alexander De Croo nedávno v Evropském parlamentu prohlásil, že vedle zelené dohody je nezbytná i průmyslová dohoda, aby se udržely podniky v Evropě konkurenceschopné. Kritika von der Leyenové směřuje k tomu, že Evropa používá spíše regulaci a zákazy než pobídky, jako to dělá Amerika a nebo Čína. Politický odpor vůči zeleným politikám roste i uvnitř Evropského parlamentu a národních vlád. Nedávné zmírnění norem Euro 7 a směrnice o průmyslových emisích spolu s odmítnutím zahrnout větší zemědělské podniky do regulace kvůli emisím skleníkových plynů jsou příklady tohoto trendu. No a na investice do Green Dealu jaksi došly peníze. Zvyšování prostředků pro realizaci zelených iniciativ naráží na odpor u některých členských států, které mají své národní rozpočty pod tlakem. Diskuze o financování zelených politik na úrovni EU je složitá a není jasné, odkud budou peníze na tyto iniciativy pocházet. Komisař pro hospodářské záležitosti Paolo Gentiloni nedávno prohlásil, že je třeba přemýšlet o nových nástrojích a zdrojích na evropské úrovni. To však bude pro mnoho členských států pravděpodobně naprosto nevýhodné, jak uvádí německý mainstreamový deník Die Welt. A nyní se podíváme opět do Německa, protože německé vládě a zejména jejich ministryni vnitra demokracie již opravdu nevoní. A tak přichází německá ministryně vnitra Nancy Faeserová s nápadem kriminalizovat výsměch státu. Paragraf Le Majesté byl nedílnou součástí právních knih v Německu, ba dokonce i v předchůdcích Spolkové republiky Německo. Paragraf 103 německého trestního zákoníku byl zrušen až v roce 2017-2018. Ovšem Nancy Faeserová nyní chce učinit z výsměchu německému státu trestný čin. Nyní chce Faeserová kriminalizovat a stíhat výsměch státu. Oznámila to na tiskové konferenci v Berlíně. Tento příklad nám jednoznačně a znovu ukazuje, jak bezradní jsou ideologové ve státních institucích a jak moc se bojí hlasu lidu. Zesměšňování podle definice není nic jiného než smát se, zesměšňovat nebo vysmívat se. Samozřejmě, v demokracii si můžete dělat legraci ze státu, ať už je to cokoliv, především prostřednictvím jejich představitelů. Nesmíte je však urážet, na to jsou v Německu příslušné a docela dosti ostré právní předpisy. To se projevilo v ulicích v posledních dnech, kde si každý přišel na své. Na své si přišla i Nancy Faeserová. Zdá se, že to její náladu rozrušilo natolik, že nyní chce zahájit velký protidemokratický všestranný útok na posměváčky a znovu podkopat základní demokratickou strukturu státu.
V této souvislosti by pak měla být znovu definována svoboda projevu. Zdá se, že například cokoliv zveřejněné na sociálních sítích a co není zároveň loajální k vládním stranám a vládě, bude pak zákonem definováno jako nenávist a podněcování k nenávisti a pohrdání. V Německu dále zůstáváme, ale nyní se podíváme na bezpečnostní situaci. Je Německo zatahováno stále více do války? Německý kancléř Scholz a prezident Ukrajiny Zelenský podepsali společnou bezpečnostní dohodu. Prezident Zelenský a kancléř Scholz podepsali v Berlíně bezpečnostní dohodu. Podle mluvčího německé vlády jde o dohodu o bezpečnostních závazcích a o dlouhodobé podpoře. O obsahu dohody mezi Německem a Ukrajinou nebyla německá veřejnost informována. Nebyla tedy šance na účast na případné diskuze ani na jakékoliv námitky. Jaké důsledky budou mít závazky vyplývající z dohody pro Německo, potažmo pozor, pro celou Evropu, tedy i pro Českou republiku do budoucna, není jasné. Podle mluvčí německé vlády jde o dohodu o bezpečnostních závazcích a dlouhodobé podpoře. Zelenský se objevil v Berlíně ráno. Po podpisu dohody s kancléřem Olafem Scholzem se krátce setkal i se spolkovým prezidentem Frankem Walterem Steinmeierem. Následně odcestoval potom prezident Ukrajiny do Paříže, kde podepsal podobnou bezpečnostní smlouvu s francouzským prezidentem Emmanuelem Macronem. O víkendu byl potom Zelenský na bezpečnostní konferenci v Mnichově. O dlouhodobých následcích a nákladech, které vyplynou pro Evropu z podepsané dohody, lze pouze a jen spekulovat. Před více než 100 lety Německo dalo Rakousko-Uhersku také dalekosáhlé bezpečnostní sliby. Lokální konflikt se Srbskem se zvrhl v první světovou válku. Pamatujme na hluboce pravdivé latinské přísloví Historia est magistra vitae, tedy historie je učitelkou života. Toto přísloví zdůrazňuje význam historických událostí a zkušeností při formování lidského chování a rozhodování. Znamená to, že studium minulosti a pochopení historie nám může poskytnout cenné poučení a vedení pro naše současné a budoucí rozhodnutí. V Německu dále zůstáváme a nyní z úplně jiného soudku. Nyní se budeme bavit o tamní azylové a migrační politice a zejména o financích, protože sociální dávky jsou pro cizince, nikoliv pro Němce. Pozorný posluchač si může přirovnat nebo srovnat situaci s Českou republikou. V Německu výdaje sociální dávky stále neúměrně rostou. V roce 2023 se náklady na sociální dávky v Německu pohybovaly přibližně okolo 25,8 miliardy eur, což bylo výrazně vyšší číslo než původně odhadovaných 23,7 miliardy eur. Na aktuální rok 2024 se částka odhaduje až na 26,5 miliardy eur, avšak s ohledem na stávající situaci v Německu lze předpokládat, že se navýší. V lednu 2023 byla podpora v nezaměstnanosti, známá také jako Hartz IV, nahrazena občanskou dávkou, takzvaným Bürgergeld. Bürgergeld začala v lednu 2023 se standardní sazbou 502 eur, což znamená, že výplata této sociální dávky se oproti předchozímu roku zvýšila zhruba o 11,8%. K 502 eur jsou peníze vyplácené na ruku, na živobytí neobsahují přídavky na bydlení, přídavky na děti a další. V lednu 2024 se občanský příspěvek dále zvýšil na 563 eur. Tyto standardní sazby se vztahují na dávky z nezaměstnanosti a sociální dávky. Dávka v nezaměstnanosti představuje základní dávku zabezpečení pro zaměstnatelné osoby potřebující pomoc podle zákoníku a byla vytvořena zákonem Hartz IV na začátku roku 2005 sloučením bývalé podpory v nezaměstnanosti a sociální pomoci.
Počet příjemců má mírně vzrůstající tendenci. Nově vytvořená sociální dávka začala platit od ledna 2023 a nahradila předchozí zákony Hartz-IV. Občanskou dávku může nyní pobírat každá osoba, která měla dříve nárok právě na to Hartz-IV a nebo na sociální dávky. Nárok na tento úplný standardní požadavek mají svobodní lidé, rodiče samoživitelé a dospělí, jejichž partner je nezletilý. Spolkový kabinet se rozhodl navýšit sociální dávky. Od 1. ledna 2024 se zvýšila standardní sazba pro samoživitele a rodiče samoživitele z předchozích 502 eur měsíčně na 563 eur. Dávka v nezaměstnanosti představuje základní dávku zabezpečení pro zaměstnatelné osoby. Jans Wenzel Schmidt, poslanec německého Bundestagu za AfD, k tomu ale říká: Bürgergeld pohlcuje stále větší částky, není divu. Konec konců spolková vláda z toho udělala migrantskou dávku. Téměř polovina v současnosti míří k Němcům, včetně 687 tisícům Ukrajinců. Pro Němce, kteří tvrdě pracují a platí daně, je to facka. Občanská dávka by měla být zásadně sociální dávkou pro občany v nouzi, nikoli pro cizince. No a jak jsme informovali, tak v Německu pracuje pouze jeden ze čtyř ukrajinských uprchlíků. I přes informační kampaně ukrajinští uprchlíci se v Německu do práce rozhodně nehrnou. Ba naopak se zdá, že někteří spíše praktikují dávkovou turistiku. Ukrajinský prezident navíc navrhuje, aby Německo převádělo příspěvky občanům a sociální pomoc přímo vládě do Kyjeva. Navíc v Berlíně zabrali celé čtvrti Arabové a lidé s migračním pozadím. Proválečná německá politika. Vracíme se zpátky k tématu, války. V rámci zelené ideologie má Německo vypnout jaderné elektrárny, což také učinilo. A pozor, nově, nakoupit pro válku jaderné zbraně. Ve staré spolkové republice lidé začali záměrně využívat jadernou energii pouze pro mírové účely. Poslední jaderné elektrárny byly nyní odstaveny. Místo toho se volá po evropské jaderné bombě, hospodářské krizi a deindustrializaci navzdory. Německo mělo dlouhou dobu nejbezpečnější, nejmodernější a nejúčinnější jaderné elektrárny na světě. Nyní, uprostřed energetické krize, červeno-zeleno-žlutá vláda odstavila poslední jaderné elektrárny, ačkoliv mnoho dalších zemí rozšiřuje své jaderné kapacity, nebo začíná jadernou energii využívat kvůli energetické transformaci. Zcela izolované Německo se vydalo zvláštní rudozelenou cestou, která se setkává s třesoucími se hlavami i mezi klimatickými aktivisty po celém světě. Požadavky na vlastní arzenál jaderných zbraní Evropské unie. No a teď? Nyní politici a aktivisté ze stran radikální levice a zelených dokonce požadují, aby Evropská unie získala vlastní arzenál jaderných zbraní a to, aby odradila Rusko. Ze všech lidí, sociální demokraté a levicoví zelení, kteří dříve demonstrovali za odzbrojení a proti dodávkám zbraní do válečných oblastí, nyní volají po přezbrojení dodávkách zbraní a dokonce i po vlastních jaderných zbraní, jak tomu bylo nedávno v případě političky SPD Katariny Barley, respektive zelená redaktorka TAC Ulrike Hermann. No a proč je Rusko vnímáno jako větší hrozba než bývalý Sovětský svaz? Proč je Rusko za Putina vnímáno jako větší hrozba než dříve mnohem silnější Sovětský svaz s Varšavskou smlouvou, to nedává smysl. Pro lidi, kteří zažili éru studené války a mírové využití jaderné energie, je dnešek jakýmsi světem ze špatného filmu. Hodnoty minulosti se zcela obracejí vzhůru nohama. Směřování lidu prospěšným směrem jako by se úplně vytratilo.
Tak a nyní se vrátíme zpátky k uprchlíkům, protože sociální dávky a Hartz IV, respektive Bürgergeld, nestačí. Němci přišli s inovací. Německé platební karty pro uprchlíky nyní testují spolkovou vládu. Dohoda berlínské spolkové vlády o plošném zavedení platební karty pro žadatele o azyl místo přímé platby v hotovosti se zdá být již definitivně dokončena. Nyní zelení z ideologických důvodů ale tento zákon bojkotují. Údajně proto, že není pro Německo potřebný. Štědré sociální dávky v hotovosti jsou jedním z hnacích motorů neřízené migrace do Německa. Jedním z důvodů, proč tolik žadatelů o azyl, žadatelů o ochranu v uvozovkách uprchlíků a dalších ekonomických a sociálních migrantů míří do Německa z mnoha zemí světa, jsou štědré sociální dávky, a to v hotovosti a za nic nedělání. Něco takového se samozřejmě rádo rozšíří i v těch nejzapadlejších vesnicích ve střední Africe, a nebo v nejhlubším, nejodlehlejším údolí v Hindúkúši. Takže všichni Merkelovští raketoví inženýři, kvalifikovaní chemici, profesoři, spisovatele, malíři, lékaři, vědci a další nenahraditelní specialisté a další kulturní obohacovači se stěhují zejména do Germany. Téměř všichni nejzarputilejší popírači reality v řadách berlínské vládní koalice si nedávno uvědomili, že takhle to dál nejde. Ač německá koalice s přechodem na platební kartu platnou pouze v tuzemsku namísto přímých hotovostních plateb žadatelům o azyl a přijetím odpovídajícího zákona, ekosocialističtí zelení najednou zákon blokují. Podle oficiálního vyjádření jsou najednou toho názoru, že nový zákon není potřeba. Když se ale minulý rok v listopadu o zavedení platební karty dlouho diskutovalo, nebyly vzneseny žádné odpovídající námitky. Na speciálním webu a sociálních sítích naleznou imigranti veškeré informace. Proč se divit, že si nejen běžní Němci, ale i politické špičky začínají uvědomovat, že situace okolo sociálních dávek migrantům je neúnosná, když s podporou Deutsche Welle funguje specializovaný web, na kterém se dozvíte absolutně veškeré informace, včetně toho, kde jsou či nejsou hraniční kontroly a v kolik a v jakém státě dostanete peněz. Příkladem je webová stránka www.infomigrants.net, dostupná v angličtině, francouzštině, arabštině a podobně. Informace jsou rovněž šířeny přes sociální sítě, zejména přes Facebook, X nebo Instagram. Bonus je přímá komunikace přes šifrovanou aplikaci Viber. Mimochodem, přes tento web se dozví ilegální imigranti z celého světa i o tom, jaká je zrovna pro ně buď to výhodná či nevýhodná situace i v České republice. Hamburg vydává první platební karty pro žadatele o azyl. Jak informoval mainstreamový deník Die Welt, platební karta platí i pro alkohol a cigarety. Platební karta pro azylanty má zajistit, aby se státní dávky nepřeváděly do zahraničí, což je nejen v Německu zcela běžnou praxí. Hamburg je první spolkovou zemí, která kartu zavedla. V několika dalších zemích probíhají pilotní projekty na místní úrovni. Podle informací jsou s kartou možné i výběry hotovosti v bankomatech. Pozor, maximálně však do výše 50 eur měsíčně plus 10 eur za každé dítě. I předseda poslaneckého klubu SPD Dirk Kienscherf zdůraznil, že v zájmu sociálních dávek by bylo vhodné, kdyby nový platební systém zajistil, aby státní dávky využívali sami příjemci a nepřeposílali je do zahraničí. Ukrajinští uprchlíci, ty jsou však osvobozeni, neboť mají nárok na základní bezpečnost. Německo si tedy pomůže jen částečně.
možná. Nyní se podíváme na ekologii a elektromobilitu. Trh s elektromobily se minimálně v Německu radikálně propadá. V důsledku deindustrializace a hospodářské krize trh s klimaekologickými elektromobily strmě klesá. Berlínská spolková vláda uvedla, že letos by na silnicích v Německu mělo jezdit 15 milionů elektromobilů. Realita je však úplně jiná. Sečtete-li počet nově registrovaných elektromobilů, jedná se o necelé 2 miliony. Především ale výrazně klesá podíl elektromobilů mezi novými registracemi. Spalovací motory jsou pro německé řidiče měřítkem všeho. Loni v lednu to bylo jen něco málo přes 10%. Spalovací motory jsou pro německé řidiče měřítkem v podstatě všeho. Přes 38% nově registrovaných soukromých vozidel v lednu tvořily benzínové motory. Přes 19% mělo dieselový motor. Vozidla s hybridním pohonem byla registrována mírně přes 24%. Plug-in hybridy těsně pod 7%. No a poptávka po elektrických vozidlech v Německu letos opravdu nevypadá dobře. To říká agentuře Bloomberg Jan Burgard, výkonný ředitel poradenské společnosti pro vozidla Beryl. Při zpětném pohledu se zdá, že má pravdu šéf BMW Oliver Zipse, který jako jeden z mála zvolil opatrnou strategii, pokud jde o elektromobily. Tehdy dostal naloženo hodně kritiky. Zipse varoval před klesající poptávkou po elektromobilech v Německu a obhajoval investice do benzínových vozů, hybridu a vozů na vodíkový pohon. Prodej elektromobilů má letos v Německu klesnout minimálně o dalších 14%. No a důvod je prostý. Německá vláda v prosinci 2023 zrušila na elektromobily dotace. Tak a poslední zprávou už nebude žádná zpráva, protože bychom ji nestihli, je dlouhá, takže si to necháme do pátku. Vážení a milí posluchači, já vám děkuji za poslech a budu se těšit s vámi v pátek. Přeju vám příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia a za necelé 3 minuty určitě nepropásněte další vysílání. Takže ještě jednou pěkný a příjemný dobrý večer.